Před 60 lety neslýchaný vynález šel světem. Mladý Američan Edison zajel zvuk do nepatrného voskového válečku. Jak léta míjela, fonograf se zdokonaloval a naslouchací trubičky byly nahraženy trychtýřem. Trychtýřem byly dávány sice různé tvary, ale podstata fonografu se nezměnila. Voskové válečky se nedaly rozmnožovat a byly drahé. V 1887 nahradil Emil Berliner válečky kruhovými deskami. A tady už je první model značky Heath Masters Voice. Jen známý pes chybí. K dokonalému zvuku bylo ještě daleko. Vzpomínáte si na tenhle předválečný gramofon? Velký pokrok nastal v roce 1922, kdy bylo k zápisu zvuku poprvé použito elektrického proudu. Zvuk zachycený ve studiu mikrofonem mění se v elektrické vlny. Každý tón a hlas mají jiný vzhled. Nesmím se ptát, co bylo včera, bude zítra zase dnešek uchopit a pochopit, že nejkrásnější jen je dnešní den. Tak vypadá zápis zpěvu Oldřicha Nového. A tohle je zápis tří zpěváků, Kováře, Vacka a Dvorského. Na měkký voskový kotouč zapisovacího přístroje počne safírová jehla vyrývatí jemnou spirálu. Každé noci se horce chví, strach jen se v touhu promění, ty jsi má láska mládí. Elektrický proud, regulovaný v kabině mixérově, mění v zapisovacím přístroji spirálu v drobné vlnky, které pod lupou vypadají jako malí stříbrní hádkové. Nenajdeš jistoty, život je bludný jak moře, život je radost a hoře. Dnešní večer, kdo to ví, snad touhou svojí opojí, snad právě proto krásný je, snad život dá, nás zabije.
Zatím v podzemí továrny dělníci připravují ze šelaku, sazí a bavlny hmotu na gramofonové desky. Snad už přijdou modré dny, snad strach se v lásku promění. Voskový kotouč s hotovým záznamem je podkladem další výroby. Je východiskem k výrobě odolných kovových matric. Aby se stal vodivým, je posypán práškovou tuhou. Pak je ponořen do galvanické lázně, kde se v roztoku modré skalice počne pokrývat vrstvou mědi. Po delší době je celý kotouč pokryt kovem. Tento postup se opakuje celkem třikrát, až dostaneme pracovní kotouč. Když je v něm nalezen přesný střed a vyražen hladký otvor, je upevňován do lisu. Na každou stranu přijde jiná matrice. A nyní, jako v dílně na výrobu oplatek, se teplem 200 stupňů a tlakem 20 atmosfér vylisuje za jednu minutu gramofonová deska. Když deska vychladne a stvrdne, začistí se nerovné okraje na stroji podobném soustruhu. Šťastná myšlenka Berlinerova nahradit váleček kotoučem umožnila vyrobit skoro neomezený počet dokonalých desek. I gramofon je dnes tak zdokonalený, že nevyžaduje k obsluze lidské ruky. Spolu s rozhlasem proniká vítězně do celého světa a musíme mu být vděční za nesmírné zpřístupnění hudby. Na dnešní večer kdo to ví? Snad touhou svojí opojí, snad právě proto krásný je, snad život dá, snad zabije.